Vážený pane prezidente, vážené dámy, vážení pánové, předně děkuji za pozvání. Jsem na půdě Institut Václava Klause tehdy, to ještě bylo Centrum pro ekonomiku a politiku, po 9 letech. A jsem rád, že jsem byl pozván na téma Otto von Bismarcka. Slyšeli jsme už řadu zajímavých věcí týkajících se Bismarckovy politické osobnosti, řadu zajímavých věcí týkajících se Bismarcka jako evropského a světového státníka. Pan profesor Vostatek se zabýval velmi detailně problematikou sociálních systémů, sociálního pojištění, což je agenda s Bismarckem, ale i s celou řadou tehdejších evropských konzervativních politiků, ne vždycky úplně intencionálně, přesto historicky zpětá. A na mě v úvozovkách zbývá vlastně zhodnotit, jakým způsobem se vyvíjela Bismarckova politická kariéra, co by německého, než pruského, německého kancléře. A pokusím se trošičku zhrnout Bismarckovo působení v té vnitřní německé politice. Já bych možná začal trošičku obecně představením jakéhosi specifického Bismarckova politického stylu. Jestliže jsme tady slyšeli v tom prvním referátu, že je možná škoda, zejména v zahraniční politice, že chybí v Evropě státníci Bismarckova ražení a Bismarckových schopností, je to asi pravda, nicméně si nejsem jist, jestli by se Bismarck hodil do současné doby plnohodnotné demokratické politiky. Jeho osobnost skutečně mohla fungovat v těch specifických podmínkách, které panovaly v Německu až do konce první světové války a v tom specifickém politickém systému, který vlastně Bismarck utvářel a napomáhal utvářet. Bismarck rozhodně nebyl prototypem nějakého mediálního politika, který by cestoval po zemi, zajišťoval si mediální pozornost. Bismarck byl skutečně spíše typem kabinetního hráče. Ví se o něm, že rád svým spolupracovníkům přednášel, ale velmi nerad je poslouchal, nebyl ochoten s nimi příliš diskutovat. A dnes bychom asi ten jeho styl politický označili do jisté míry za autokratický. Pokud bychom ho měli nějak vymezit ideově, tak bychom zřejmě nakonec skončili u toho, že Bismarck byl konzervativcem a byl vlastně i německým nacionalistou, byť se zachovaly některé Bismarckovy výroky, které na to téma německého nacionalismu úplně pochvalné nebo úplně souhlasné nejsou, ale v zásadě se samozřejmě ke sjednocení Německa hlásil jako nejdříve ke svému největšímu politickému úkolu a potom taky samozřejmě ke svému největšímu politickému úspěchu. Bismarck poté, co dosáhl německého sjednocení, vlastně dokázal transformovat ten pruský politický systém do politického systému celoněmeckého. V jistém slova smyslu přenesl pruskou ústavu a učinil z ní ústavu celého Německa a vytvořil takový velice specifický mix, který nesl samozřejmě řadovisu ústavního konstitučního vládnutí, ale který zároveň úplně asi nekorespondoval s tím, jak my bychom si představovali politické instituce v současnosti. Taky to souviselo samozřejmě s tím jeho osobním politickým stylem, s tou jeho snahou vlastně dělat věci sám a malou ochotou komunikovat svoji politiku s těmi ostatními institucemi. On se samozřejmě snažil určitým způsobem zachovávat rovnováhu a podporu německého parlamentu, říšského sněmu, musel pochopitelně komunikovat s císařem, ale reflexe vztahu Bismarcka jak k tomu parlamentu, tak k osobě panovníka ukazuje, že se rozhodně nejednalo o člověka, který by se cítil v nějakém služebném postavení, ať už vůči německému císaři nebo vůči tomu parlamentu. Takové poznámky typu zrujnujeme parlamentarismus parlamentarismem a různé kontroverze ve vztahu mezi zejména Vilémem I. a Bismarckem, kteří spolu prožili nejvíc politického času, to je poměrně známá záležitost. Nicméně i Bismarck pochopitelně musel čelit v úvozovkách výzvám doby, musel čelit nárůstu liberálních a později i demokratických, socialistických ideí a snažil se tady na tyhle záležitosti nějakým způsobem reagovat. Například je potřeba připomenout, že Prusko a v závislosti na Prusku samozřejmě potom později celá německá říše přijala v evropském srovnání relativně brzy všeobecné volební právo pro muže, byť ne volební právo rovné, ale měli takový specifický volební systém, který se udržel až do roku 1918.
kdy se volilo ve třech různých sborech a zhruba procentuálně to vypadalo před prezidentskou válkou tak, že to je první, a ty sbory byly odstupňovány majetkově, jo, podle toho, kolik vlastně ti jednotliví voliči platili přímých daní, a v tom prvním sboru bylo zhruba 4% mužské dospělé populace, v tom druhém sboru zhruba 10%, no a na ten třetí připadalo 80%. Ale když si srovnáme Německo druhé poloviny 19. století s celou řadou většinou evropských států, tak ten princip všeobecného volebního práva byl uplatněn. Souvislo to trochu s tím, že vlastně pro Bismarcka nepředstavoval vlastně nikdo v Německu nějakého úplně přirozeného spojence. Na začátku své politické kariéry se zřejmě snažil opírat spíše o jednak pozemkovou šlechtu a jednak vlastně zemědělské obyvatelstvo. Jenomže tím, jak se Německo urbanizovalo, jak se industrializovalo, jak docházelo k nárůstu dělnické třídy a průmyslového a finančního kapitálu, tak bylo jasné, že ty politické spojence a případné protivníky musí Bismarck prostě akceptovat podle toho, jak je přinášela měnící se sociální a politická situace. No a právě ta Bismarckova snaha lavírovat mezi různými politickými stranami, potlačovat některé projevy, které pro něho byly revoluční nebo nepřijatelné, ale zároveň vlastně zajistit určitý politický smír, politický kompromis a kombinace těch represivních a vstřícných postupů, to se projevilo v průběhu toho Bismarckova německého kancléřství v těch dvou nejznámějších sporech, které Bismarck vedl a které já bych tady velmi rád krátce reflektoval. Byl to Bismarckův spor s katolickou církví, nebo ještě lépe řečeno s německou katolickou politickou reprezentací, která od roku 1870 působila jako politická strana Centrum a propracovala se velmi rychle do druhé nejsilnější strany na Říšském sněmu, a potom vlastně v následující dekádě v průběhu 80. let 19. století to byl ten známý Bismarckův spor se socialisty. Vztah Bismarcka a katolické církve, katolické politické reprezentace byl pochopitelně do značné míry určen už tím, jak probíhal proces německého sjednocení a které síly v tom procesu německého sjednocení získaly politickou moc a které vlastně v úvozovkách tak trochu celý ten proces prohrály. Není úplně náhoda, není žádné tajemství, že němečtí katolíci spíše byli náchylní před Bismarckem podporovat to velkoněmecké řešení, které by jako integrační sílu Německa vnímalo habsburskou monarchii, respektive habsburskou dynastii, mimo jiné proto, že to byla dynastie katolická. A když v roce 1871 bylo vyhlášeno Německo a začaly se konstituovat německé politické instituce, tak ty instituce byly do značné míry protestantské. A němečtí katolíci se cítili politicky, kulturně takovou trošičku ostrakizovanou a upozaděvanou součástí německé společnosti. Nenašli si nějaký modus vivendi s Bismarckovým režimem, a to se promítlo už na začátku 70. let právě do existence té strany Centrum a velmi silného politického a kulturního soupeření mezi katolíky a mezi tou protestantskou německou elitou. Tam nešlo jenom o politickou reprezentaci, o to, kolik katolíků případně může být ve vládě nebo nemůže být ve vládě, ale šlo o takové otázky jako školství, jako státní kontrola nejenom katolické, ale i jiných církví. S tím samozřejmě, že katolické církvi to vadilo nejvíce, protože byla zvyklá na autonomní postavení v rámci těch německých katolických států. A mělo to i svoje mezinárodně politické rozměry, protože pochopitelně ten spor německých katolíků a protestantů byl zároveň sporem mezi Bismarckem a mezi papežem Piem IX. Dá se říct, že obě strany se zakopaly na pozicích 70. léta a ten tzv. Kulturkampf, kulturní boj, což byl takový shrnující název tady všech těchto soupeření a sporů. Vypadalo to prostě dlouhou dobu, že nebude možné nalézt žádný kompromis. Nakonec došlo k odblokování vztahů mezi Bismarckem a německými katolíky, Bismarckem a papežem v roce po roce 1781, kdy po Piovi IX. Nastoupil velmi známý papež Lev XIII., mimo jiné otec moderní katolické sociální nauky v jistém slova smyslu a vlastně člověk, který inspiroval i v jiných státech Evropy růst jaksi katolického, křesťanského politického hnutí. A ten byl realističtější,
byl si vědom toho, že je potřeba s Bismarckem nějaký modus vivendi najít a dokonce vlastně tlačil trochu i ty německé katolíky k nějakému kompromisu. A ten kompromis se hledal obtížně, trvalo to docela dlouho. Vlastně strana Centrum od radikálně důsledně kulturně opoziční formace se stala trvalou součástí německých vlád až od roku 1908. Ale v podstatě se podařilo ten vztah mezi katolíky a mezi Bismarckem a mezi národními liberály, těmi dalšími velkými stranami v Německu odblokovat a ten kulturní boj postupně byl utlumen a postupně dá se říci vyhasnul. Nicméně zhruba v té samé době, kdy změna na Svatém stolci dala vzniknout možnosti utlumit ten spor mezi katolíky a protestanty, začal být velmi důležitý a velmi jaksi palčivě Bismarckem vnímaný další nepřítel, a to byli němečtí socialisté. Připomínám, že socialismus v Německu se začal politicky vlastně organizovat zejména od 60. let. V roce 1875 vznikla sjednocená sociálně demokratická strana, která spojila různé do té doby autonomně existující proudy. A v podmínkách industrializujícího se Německa se jednalo o sílu, která měla velmi výraznou voličskou podporu a která byla z řady důvodů poměrně taková nebezpečná, nepříjemná Bismarckově oficiální politice, mimo jiné proto, že aspoň část těch socialistů, byť ne všichni, v Německu nesli určitý revoluční potenciál. A Bismarck se rozhodl postupovat dvěma zdánlivě protichůdnými, ale v jeho logice velmi dobře kombinovatelnými cestami. Na jednu stranu institucionální represe. 1878 zákon proti socialistům, který vlastně, když to zjednoduším trochu, delegalizoval socialistické politické spolky, politické strany, odborové hnutí. Ale na druhou stranu to, co už tady bylo naznačeno mým předřečníkem, totiž úvahy a politické prosazování nějakých sociálních zákonů, dnes bychom asi řekli, které měly ten život a určité třeba pracovní majetkové jistoty německého dělnictva podporovat a měli vlastně tím brát vítr z plachet tomu socialistickému hnutí. Je potřeba říct, že zákon proti socialistům byl permanentně prodlužován až do roku 1890, což je rok, kdy v březnu, jestli se dobře pamatuju, došlo k tomu, že Bismarck definitivně opustil post říšského kancléře a byť Wilhelm II. Někteří jeho kancléři a ministři se potom snažili najít nějaký modus vivendi s těmi německými socialisty, tak se to úplně nepodařilo. A navzdory tomu, že němečtí socialisté sílili voličsky, před první světovou válkou byli schopni pozbírat zhruba 20% hlasů, což bylo jaksi nejvíc z těch německých stran, a od roku 1912 byli nejsilnější frakcí v německém říšském sněmu, tak tady se vlastně k nějakému politickému kompromisu dopracovali až v důsledku vzniku první světové války. Nicméně je potřeba zdůraznit, že Bismarck, na rozdíl od většiny tehdejších liberálních politiků, nepočítal pouze s represí, ale byl si vědom, že je potřeba dělnictvo, aspoň částečně, do té německé společnosti, do toho německého ekonomického, politického modelu integrovat. K tomu právě sloužily ty zákony. Jak jsem naznačil, pokud bychom měli Bismarcka nějak definovat, asi bychom ho definovali jako konzervativce, ale možná bychom k tomu dospěli metodou vylučovací, rozhodně nebyl socialista. Navzdory tomu, že řada jeho politických opatření byla liberální, tak bych ho rozhodně neoznačil jako liberála v tom politickém slova smyslu první a vůbec ne druhé poloviny 19. století. Ostatně posuďme sami, já si tady dovolím zakončit své antré tím, že připomenu slova, která v roce 1881 Bismarck adresoval říšskému sněmu a kde se pokoušel nějakým způsobem vlastně zhodnotit svoji politiku a své politické ambice. Teď je to citát Bismarcka. Ne úplně dobrém českém překladu, ale nejsem jeho autorem, tak se za něho nemusím omlouvat. Často jsem jednal ukvapeně a bez rozmyšlení, ale když jsem měl čas uvažovat, vždycky jsem se ptal, je to užitečné a rozhodující a správné a efektivní pro moji zemi, pro moji dynastii? Posud jsem měl na starosti pouze Prusko a nyní celý německý národ. Nikdy jsem nebyl doktrinářem. Liberál, reakcionář, konzervativec, to doznávám, se mi zdá být luxusem. Dejte mi silný a pevný německý stát a potom se mě zeptejte, zdali by měl mít více či méně liberální zřízení a já vám odpovím ano. Já nemám pevně stanovené názory. Udělám jen návrhy a vy se žádnými zásadními námitkami ode mne nestřetnete. Což tak úplně nebyla pravda.
Dožívá vede mnoho cest. Někdy člověk musí vládnout liberálně, někdy diktátorsky a neexistují mezi tím žádné věčné zákony. Mým cílem od prvního okamžiku veřejné činnosti byla konsolidace Německa a může tedy ukázat na jedinou situaci, kdy jsem se od této magnetické střelky odchýlil, můžete mě snad prokázat, že jsem se mýlil, ale nikdy to, že jsem tento nacionální cíl byť jen na moment ztratil z očí. Možná je to i ten pragmatismus, který by mohl být inspirativní i pro současné generace politiků. Děkuji vám za pozornost. Thank you.